Gerontologie je krásný obor, protože se zabývá lidským zráním a nejenom lidským zráním, zabývá se stárnutím a protože vlastně stárneme, tak se prodlužuje jak období života ve zdraví, tak období života, kdy člověk potřebuje nějakou pomoc. Gerontologie mě vždycky bavila. Zabývala jsem se jí, už jsem byla členkou gerontologické společnosti na medicíně a když vlastně těsně po revoluci přišla výzva městské části, aby někdo předložil projekt péče o staré lidi, tak mě to oslovilo a začali jsme na to téma diskutovat a tak vlastně vzniklo gerontologické centrum. Asi každého baví něco jiného. Někdo má sklon k tomu pečovat o miminka, o děti, o mladé lidi a zase vždycky měla sklon k tomu se spíše věnovat starším lidem. Ale možná to taky souvisí s tím, že jsem měla krásnou babičku. Moje babička byla skutečně krásný člověk, moudrý člověk a asi to je stále v mém podvědomí, takže možná proto se k tomu stárnutí a stáří ráda v životě vracím. Co se týká toho, co považuji snad i za užitečné a zajímavé, tak to je právě výzkum péče. Takže v současné době končíme projekt, který se zabývá case managementem, což je vlastně cizí slovo, které ale vlastně u nás domácnělo a rozumí se pod ním organizace péče tak, aby co nejlépe vyhovovala lidem a velmi užitečné a dobré je to právě pro lidi s demencí. A já osobně se zabývám právě hodně problematikou demence, ale nikoli jenom tolik z toho medicínského pohledu nebo biologického, ale spíše právě z pohledu těch psychosociálních intervencí. Alzheimerova nemoc, to je vlastně nejčastější příčina syndromu demence, poruchy kognitivních funkcí a s tím související poruchy soběstačnosti a také sociálního fungování a tak dále a tak dále. Je to onemocnění, které prochází různými stádii, od vlastně stádii, která způsobují demenci a mezi ta klinická stádia patří vlastně fáze mírné, střední a těžké demence a je zapotřebí vlastně k těmto pacientům v těchto různých fázích přistupovat diferencovaně na jedné straně a individualizovaně samozřejmě s ohledem na potřeby každého z nich. Česká alzheimerovská společnost je společnost nejenom odborníků, ale také vlastně lidí, kterých se problematika demence týká, čili zejména lidí s demencí a jejich rodinných příslušníků. A vlastně na základě komunikace mezi rodinami a mezi lidmi žijícími s demencí a odborníky vlastně vznikla tahleta publikace Strategie České alzheimerovské společnosti. Ta se zabývá takovými základními věcmi, které jsou však důležité pro to, aby se lidé s demencí cítili dobře, aby ta péče o ně byla kvalitní. To znamená, snaží se definovat potřeby lidí s demencí v jednotlivých fázích tohoto onemocnění nebo tohoto syndromu. Zabývá se jak farmakoterapií, tak nefarmakoterapeutickými přístupy, zohledňuje prostředí pro péči, vybavení a potom vlastně definuje potřeby lidí podle jednotlivých stádií, tak jak ten syndrom demence prochází. Asi to nejaktuálnější je vlastně to, že se podílím na činnosti Alzheimer Europe. Teď jsem vlastně měla tu čest být zvolena jako na druhé volební období jako předseda Alzheimer Europe, což je vlastně organizace, která působí nejenom odborně a vydává různá doporučení, která se týkají i výzkumu a tak dále, ale zejména se zabývá praxí a životem lidí s demencí, takže to je jedna z takových mých rolí. Potom působím na University of the West of Scotland, tedy na univerzitě v západním Skotsku, což je univerzita, která má několik kampusů právě ve západním Skotsku a tam spolupracuji školou zdravotnických studií a zabýváme se také problematikou péče o lidi s demencí. To je takové naše hlavní téma. A na obdobné téma spolupracuji i s univerzitou v Kremsu, takže to je takové mé mezinárodní angažmá, které považuji za nesmírně důležité.
Když se podíváme na to, jak je rozvinutá péče o lidi s demencí v Evropě, tak bohužel je zapotřebí konstatovat, že co se týká takových těch formálních strategií a podpory a péče a jaksi rozvoje péče, tak zatím bohužel stále funguje jakási pomyslná železná opona. Země střední a východní Evropy jsou na tom prostě hůře. A to ukázal třeba materiál, který předloni připravila Alzheimer Europe, Alzheimer Dementia Monitor. Takže to je taková docela smutná věc, ale na druhou stranu si myslím a jsem o tom přesvědčena, že to jsou právě země střední, východní, jižní Evropy a podobně, kde je velmi kladen důraz na péči v rodině, kde fungují určité neformální vztahy a tak dále a tak dále. Prostě není všechno špatné. A myslím si, že je důležité právě, že existují evropské společnosti, které sdružují země jak z východní, střední, západní, severní Evropy a jsou důležité právě pro tu vzájemnou výměnu zkušeností, která by měla být vždycky kolegiální a vždycky přátelská. A já si myslím, že věřím tomu a jsem o tom přesvědčena, že právě v rámci Alzheimer Europe se nám to docela dobře daří. Já bych si přála, abych také viděla, kromě toho zájmu společnosti, vlastně i to, že budou pěkné, dostupné a kvalitní služby pro naši stárnoucí populaci, a to nejenom třeba ústavní služby a různé domovy a podobně, ale zejména služby v obcích, obce přátelské pro starší lidi, pro nás vlastně, tak jak stárneme, a také třeba pro lidi s demencí. To bych moc ráda viděla, to je takové obecné přání. Ale co se týká takového toho osobního přání, já si myslím, že asi je darem, že to je vlastně obor, který mě stále láká, který se mi stále líbí, baví mě a přála bych se, aby tomu bylo i tak dále. Jistěže existuje nějaká hranice, která je hranicí statistickou, ale my v té gerontologii, a možná proto by to měl být obor ještě atraktivnější, my hovoříme spíše o zrání. A tu jaksi hranici stáří posuneme až hodně, hodně vysoko. Takže vlastně do těch 75 jsou pro nás stále lidmi středního věku a až potom nastupuje zralost, jak jsme se nedávno s kolegy usnesli. Je to pravda trochu nadsázka, ale myslíme si, že svět tam směřuje.